Vítáme vás u dalšího dílu sestavení nějakého mlýnu. No, už jsme trošku tady tak trošku stavěli a už jsme to skoro. A kejve se mi hrozně zub. Au. Au, bolí to. Kašou mi teče krev, mám to i na prstě. Krev mi už neteče, ale furt. Takže ještě furt to tady dole nemáme dodělaný, ale jinak už jsme to trošku dodělali. No. Ale furt mě ještě bolí ten zub. Au. Já ho vyrval. Já jsem si ten zub normálně utrh. Teď mi teče krev. Ty kráso, ty já jsem ho utrh. Já jsem si tak zub, ale to si sem dáte sem. Lidé, to si dáte sem, jo. Já jsem si tak zub. Jo. Já si z toho tak zvěřím. Já si z toho tak zvěřím. Podívejte se, úplně krvavej. Fuj. To je nechutný, fuj, takový krve, fuj. Newpad, tak to musím ukázat mamce. Tyjo. Wow. Ty ale mám štěstí, že tohle je ještě mléčný zub. To musím ukázat mamce, já to a tím střihnu. No nicméně už jsem to ukázal mamce, že mi vypadl zub. Au. Ty vypadl mi zub, au. Májo, povíš mi na to něco? No mi má ani vypad zub. Bez zbytečných keců. Mi vypad zub. Teď mě vypad zub. Okay, takže pokud se vám dnešní video samozřejmě líbilo, nezapomeňte dát like, či odběr. To bude asi všechno z dnešního videa, takže zatím čus!